Ty vole. Kde to jsem? Co se to stalo? Cítě, co ty děláš? Ježiši, si to nepamatuješ? Já si pamatuju akorát. Dorime, interimo ad appare dorime. Zdravíčko. Nějaký chálky. Ježiš, tebe jsem tu nečekal. Stůl pro 26 lidí. Ale je vás jenom 13. Neřeš. 26 lidí. Neřeším. 26 lidí. Ale teď ti ukážu kouzlo. No dokážu proměnit vodu ve víno. Wow, tak tomu fakt nevěřím. Dobrý ročník, Ježíši. Po té večeři, nějaká party. No hele, tady za rohem, je Muská fest ve Stormu. Pravda. To je dobré. Pohodě, jo, no. Tam budou ty hezký kluci hrát na ty nástroje a ta brzda. Ano, Šimon. Omská fest? Ty vole, na tu seriádu na Chmelnici. Tady máš 30 stříbrných na Chmelnici. Jedáši. The motherfucker. A to je všechno, co si vybavuju. No tak to si toho ještě dost nepamatuješ. No ježiši, ty nekouříš, vole. To bych třeba říkal, že už nikdy nebude. Hahaha, chodím po vodě. Ve jménu Otce, i mě, Ducha Svatýho, prober se tu. Právě držím v ruce knihu knih Bibli svatou. V první knize Mojžíšově se praví, že Bůh za 6 dní stvořil svět, zemi a všechno živé, včetně člověka. V 7. den ale neodpočíval, protože stvořil Omská fest.